Zdravíčky, já jsem Kolika, se s kanou Hardgames.cz a já vítám po dlouhé době ve hře Euro Truck Simulator 2. Na začátek jsem to hned zapnul a hned tady na nás vyjela takováhle tabulka, protože jak vy možná, kdo to má doma, kdo se na někoho kouká, tak víte, i já Čech to říkal i v minulým randovlogu, já to říkal v minulým randovlogu, koupil jsem si DLCčka, a jedná se o DLCčko do Skandinávie a jedná se o DLCčko doplňku do kabiny. Takže nás hra teda zrušila, podla nás zpátky na naše vyvolené místo a my tudíž začínáme teda jako jízdu znova. Takže jestli jsme měli něco rozjetýho, já nevím. Já si trošku slovím hru tady v zákulisí, tak. No a myslím, že první co uděláme je, že si nastartujeme. A mě nebudu koukat, jestli mám něco zapnutýho nebo ne. Si trošku stlumím, tak a zajedeme si do servisu a trošku si naše Volvo vytuníme a dáme si tam nějaký ty doplňky do kabiny. Osobně jsem je ještě nějak extra moc nestudoval, protože jsem tady, protože to DLCčko nemám tak dlouho. Tak, vypadá tady nějaký servis. Jo, my jsme v Praze. Tak to jo, ono má se vlastně portlo a my máme výchozí tu. A je to v té sekci doprava, jasný. Taky jsem si mohl přiblížit tu mapu, tak. Tady nějak sejdem. Volvo už jsem teda dlouho neřídil, já teď mám teda v multiplayeru mám mana, takže teď jezdím manem. Já chci rozdělat ten achievement, co mám rozdělaný. Což je vlastně jet nějakých 5000 km s každou značkou vlastně tahačů a musí to mít vlastně koupený. Přibylo mi tady docela i dost achievementů od té doby, co mám Skandinávii a ještě jsem jich hodně neudělal. Jako jednou už jsem udělal určitě, protože to má i jáček, to bylo nějaký objevení nějakého mostu, nebo já vůbec nevím, co tam bylo, ale vím, že to taky mám. Bych se musel podívat a zrovna to teď nemám ani moc času. Já neodbočuju, já jdu rovně. Promiň, kámo. Promiň, kámo. Ach, jak se ti omlouvám, já jsem dal blinker, ale neodbočoval jsem, tak jsem trošku porušil pravidlo. No ale to nevadí. Mimochodem, čas taky nemám kvůli tomu, jak už jsem to taky jednou asi v randovilku zmínil. Já dělám papíry, dělám je na motorku, ne na auto, ještě ne. Au, dobře, poškození, nic špatného, to bylo ještě jedno, ne, výborně. Moc těch doplňků si asi nedáme, máme jenom necelých 200 tisíc, takže, což moc není, dáme si opravit. Taky my máme ještě malinkatý, hold nebudeme teď tunit momentálně zhled zvenka, dáme si nějaký zhled dovnitř. A hned vidíme, co si se můžeme dát doplňků. Doplňku? Jdem na to. Tak, tohle je teda furt k tomu Eurotracku, což mi... Dobře, zpátky. Nepotřebujem. A my si sem dáme... Jo, tak si sem dáme... Jenom 5000 to stojí, to si sem dáme. Potřebuji sem dát taky něco, co by se hodilo nejvíc do toho designu k tomu. Nevím. To je pěkný, to je pěkný. Necháme sem tohle. Dáme si sem... taky nějaký tyhle další body a dáme si sem tohle, sem si dáme toto, nesmíme přesáhnout těch 200 tisíc, to by bylo docela nemilé. Hop, tak výborně a ještě do prostředka si dáme Volvo, třeba jo, to máme tady. Tak a co máme další, další tady máme tyhle, jsou tady zase 4, takže bych zase dal na každou stranu 2. To by bylo možná nejlepší tady odtuď, takhle. Jeden, dva. A odtuď taky jeden, dva. Takhle krásně. Jo, máme to za 27 tisíc, což je nádhera, že? Máme to klasika, co si můžeme dát za tohle, ale já to sem dát nebudu, stojí to 35 tisíc. A navigaci už jednu máme vlastně od, vlastně od hry. A co sem dáme? Sem si dáme ty 3 bodíky, to je jasný. A sem si dáme něco kývacího. Takže si sem můžeme dát... Mně se hodně líbí tenhle ten... Je to on? Jo, je to hodně, je to on, nebo to je tenhle ten? Ne, mně se líbí tenhle ten pejsek. Sem bychom si mohli dát auto. A sem bychom si mohli... Nevím, jestli auto není od hry už automaticky. A sem bychom si mohli dát... panenku? Třeba, jo. A sem si dáme... Což je 24 tisíc stojí na kosmu ty sen bejt, co si děláte srandu? Ne. 90, za 100 tisíc prostě můžu sem položit telefon.
Já se teda přiznám, že jako v multiplayeru to máme, jo, ale já tam mám miliardy, takže mi tam mě to ani moc nějak neštve. Já jsem tam hrneček, já jsem hrneček. Co pak si můžeme dát sem? My si se můžeme dát sedulky. Já už si jednu sedulku mám. Tak si dám ještě jednu sedulku, to je teda od hry, to už není DLCčko. Takže... Tak. A sem. 84 tisíc, co si děláte prdel, ne? Je to jenom obyčejný notebook a to musí být nějaký herní, ne? Ledničku za 27 tisíc, možná není aspoň pivo, ty. Aspoň pivčo, kdyby tam bylo. Ježiši, to je peněz, to je peněz. To je hříšná cena tohleto. No. Já myslím, že to radši už přehánět nebudu, peněz moc nemáme. A je potvrdit, cože? 154 tisíc jsme měli. Máme už to 49 tisíc, aha. Aha, tak trošku fail. Nebudeme mít notebook. A na nějaký pokuty ještě bychom měli. Nebudeme mít ani ledničku teď momentálně. Mě teď moc nevadí. Tak jsem si koupil doplňky takhle. Tak, dobrý. Hned co vyjedem takhle. Jsme opravení, že už na to tak ještě koukám. Jo, jsme opravení, to je. Už ještě, abychom je vyhazovali 100 000 za nějakou opravu. Já se rovnou teď zapnu světla. Ping, potkávačky, majáček, to jsou, ani to nemám, ale to je jedno. Zapneme to a zkusíme si popojet, jestli se to bude hejbat. Tak, jo, hej, vidíte to? Tak, to je prostě krása tohle. Úplně všechno se tak krásně hejbe. I ty koberce nahoře, i ten velikánský koberec nahoře, lebka, všechno se tak krásně hejbe. Což se mi úplně brutálně líbí a je to taky důvod, proč jsem si to koupil. A teď je, prosím, už nějaký místo by tady mezi váma nebylo? Tak. Ale. Taky, jestli Jáček to na 100% říkal, já jsem to ještě neříkal. V multiplayeru vlastně přibyly auta, takže musíme teď o víkendu s Jáčkem natočit. A je to docela jako zajímavý, jako to uvidíte sami, jako já nechci všechno říkat, nevím, co Jáček řekl, co jsem já neřekl. Tak nízký tlak. Dobře, mám z toho hodně nízký tlak, jsem z toho na práškách. Nevadí. Nevím, jak dlouho tento díl bude. Snažím se to. Hej, ta lebka se otočila úplně zůr. No a má. Hustý. A zajímalo by mě, nevím, zajímá mě to, jestli tam je někdo takový odborový študák, kdo hraje vlastně ATS v multiplayeru a má tyhle ty doplňky. Tak se ho chci zeptat, jestli když potká někoho v Eurotrucku v multiplayeru, taky s doplňkama, jestli se to navzájem vidíte nebo ne. Já nevím, tak ještě otočím kameru. Tak je to pěkný, prostě je to pěkný. Je to pěkný, tak. No nebudu to prodlužovat, tam se kouknu na nějakou tu zakázku. No. Tak. Nabídka nákladů. A jestli se můžete podívat, tak tady mám tu Skandinávii. To je to všechno nahoře. Taky samozřejmě mám východ, ale ten už jsem měl dlouho. Tak, máme garáž? Ne, to jsme byli vlastně. Už jsem se řekl, že my máme garáž, že máme ani peníze na vlastní jídlo. Tak. To bychom si klidně mohli dát. A nevím, jestli to dneska zvládneme dojet. To už ne. Dáme si tady krásně to. Tohle. Já jsem zpátky, omlouvám se za takový malinkatý střížek. Doufám, že jsme tu zakázku teda vzali. Jo, vzali jsme ji, takže výborně. A jedeme teda do té Skandinávie, nevím, kam jsme to přesně dali. Tak, zajedem. Té Volvo se mi prostě líbí. Doufám, že se k němu zase vrátím i v multiplayeru, ale já jsem se nemohl teď se jezdit kvůli tomu. Archimedu. Achievementu, tak. Šiu, tak. Ari, já jsem teď. Jo, troubí mi to. Ale já jsem vlastně ne. To je vlastně v Eurotrucku zase oddílný. Uvažoval jsem o tom, vlastně jsem se i o tom hodně snil. Uvažuju, nevím, jestli to bude letos, ale mělo by to být co nejdřív, snad taky to někdy bude. Z čeho nejdřív si koupit řadící páku do Eurotrucku. Vlastně ne přímo do Eurotrucku, je to z nějaký zase, jak to má k závodním hrám, ale jde to zase naprogramovat, protože to je jediná řadící páka přes USB, takže mám v plánu si ji teda zkusit objednat. Je teda jenom na 6 koltů, takže já si nastavím na volantu ještě jedno tlačítko a to bude vlastně druhá sekvence, takže já si můžu řadit až do té 12. Tak. Tady zapřehneme, ale vezmu to něco malinkatý, takže by to mohla být parádní jízda.
Tak, já se rovnou kouknu, co pak to můžeme vést. Vezeme to ječmen, je to 17 tun. Máme to Bergen a Drekka Trans. Což nevím, takhle. Já se podívám na mapu, kudy nás to žene. Takhle krásně sem do Bergen, jo. Jo, v pohodě. Ono to zní úplně skoro podobně jako Bremen, takže do Německa teď nejedem. 17 tun, no a myslím, že tam asi dojedeme až v příštím díle, protože tohle to nedáváme, máme skoro půlku videa za sebou, no půlku, skoro až za něco. No a v pohodě. Ale něco jsem dákal, zase nevím o čem, nevím, proč si vůbec takhle ty věci nepamatuju. Jo, o té páce, tak vlastně druhou sekvenci, tak tam jsem skončil, nebo jsem to odpověděl, no to je stejně jedno. No a potom jsem taky někdy uvažoval, že do budoucna, protože někdo z vás možná ví, já mám dvě obrazovky, mám jednu má tu flharečkou, to je ta moje hlavní primární monitor, na kterým natáčím, na kterým vidíte ty hry. A potom mám sekundární, a to je vlastně nalevo, tady nalevo, no, že jo, ukazuje dobře. Mám ještě jeden monitor, to je HDčkové 1080 2004, tak myslím, že to je normálně full HDčkové. A tady teď krásně vidím zvuk, jak natáčím, a vlastně takový ty podrobnosti o tom videu. A jako na stříhání je to docela dobrý, když můžete udat náhled na druhou stranu. Škoda, že tady nemáme světlo v kabině, já bych chtěl takhle večer i vidět ty ozdoby za tím sklem. A docela krásně se to nakládá. Jo, to auto svítí, jo! To je boží. Já teď jako teď budu kličkovat, abych to krásně viděl. A to je pěkný. Jinak normálně do Eurotracku přibyla jenom ta kulička, takže si vy můžete sem dát jenom kuličku. Já taky samozřejmě se jíbě, to přesně jako ta lepka. Viděli jste ji i v té nabídce, jsem to kupoval. Tam jenom 106 tisíc. Tady vedle zase. Kolik na to máme? Příjem za kásky 680 tisíc. Tak to bychom se snažili. No, a tady jsme se zase vrátili zpátky do singleplayeru, kde máme před sebou překážky. Což se mi vůbec nelíbí. Člověk, který jezdí skoro... No, dejme tomu, že... Kdybych... Já nevím, jak to teď říct. Kdybych měl... Já to teď fakt neřeknu, jak jsem to myslel, ale to je jedno. Jau, jsem moc blízko, jo. Pardon, dvě poškození, doufám, že ne na nákladu. Dobrý, v pohodě, je to v pohodě. Maximální, to je v pohodě, tak. Já jsem říct, že kdybych hrál 100 let Eurotruck, tak z toho jenom nějakých 10-5% bude jenom vlastně single player, takže jinak já trávím hodně času multiplayeru. Ale to jsou zase chvíle, teda když jsem Eurotruck Simulator viděl poprvé, no viděl, tak to bylo, to jsem se koukal i na jedničku. Jedničku jsem teda osobně nehrál, Jaček ji teda hrál, ale já ji nehrál. Ale začal jsem hrát dvojku, samozřejmě Krklou, ale nebylo to takový, jako hodně lidí říká, nebo jsem slyšel jako prostě, že jede, hraje si krásně a je růžovej. A já jsem nikdy neměl problémy s tím, že bych byl růžovej, vždycky jsem měl lak, který jsem si vybral, úplně v pohodě. Ale jako najezdil jsem na tom taky strašný množství kilometrů, ale jako přestává mě to bavit, tak přece jenom v tom multiplayeru taková větší sranda, než jenom v tom singleplayeru. A natáčení zase, když to natáčím sám, tak zase je blbý jezdit vlastně v multiplayeru, když okolo vás nikdo jiný nejede. Vlastně jenom ty ostatní lidi a je to takový, na nic mi to spíš přijde. Taky jsem se tak koukal, že jsem tady dát diskokoule, zkoušel jsem jí, ale co mě na diskokouli vadí, že neodráží sluníčko, že jako diskokoule by odrážet sluníčko měla, ale neodráží. Ale ona předělala auto. Se to dovoluje, já jedu 96 km. Jediné, co já můžu říct tomu multiplayeru, vlastně v těch autech trošku nevychytali. Vlastně má to furt jako, vy to možná už i víte, ale má to vlastně klasickou kamionáckou fyziku, takže ne jako, že autem pojedu prostě těch 90, ale teď jako když jsem já odbočoval, tak bych to převrátil, to ne. Ale má to prostě jako tu fyziku a hlavně teď, když jedu, tak kamiony můžou jet maximálně 80 km za hodinu a auta by můžou jet víc. No ale v tom Eurotracku prostě mají
ten kamionácký kamionáckou tu navigaci, takže. Ale kdo to dneska dodržuje? Taky ale, já nevím, je to už dlouho, já už jsem dlouho nehrál Eurotrack, takhle natáčel, protože jsem byl dlouho neaktivní, jak vy víte, ale přibylo tady hodně věcí, hlavně v těch upgradech, vlastně aktualizacích, což znamená třeba, jak vy vidíte vpravo na mapě, kolik jedu, tak jedu teď 100 km za hodinu a svítí mi to červeně. Když zpomalím na 80, tak to bude krásně normální, průhledný, jak to byl jako celý ten ostatní panel. No a jakmile začnu překračovat rychlost, tak se pomalinku bude červenat až to červená nahoru. To jenom jsem chtěl tak trošku říct, ale vy to už určitě budete vědět, proč jsem byl dlouho pryč. No, pár týdnů to bylo, pár týdnů jsem natáčel. Doufám, že stihnu natočit ještě jedno video a to bude až, já nevím, zítra nebo pozítří mám v plánu to natočit. Taky mám v plánu si koupit nový mikrofon. Nevím, jestli si budu kupovat ten, co má jáček, nebo ten, co nebo Bedinger C1U. Jako mi se líbí víc ten Bedinger C1U, ale má to úplně stejný výkon jako ta Auna, ale já se u té Auny se mi zase líbí ten držák to, na ten mikrofon, tak jako furt jsem nakloněný víc té Auně, protože vím, že i jáček jí má, že si ji chválí a že vlastně vlastně vidím, jak to vypadá tak nějak. Trošku si to můžu na to kouknout, já jsem chtěl jít pošát, ale to zní úchylně. A ty auta mi tady fakt deptají. Já jich fakt jednou na, to do nich fakt našiju. Já jsem zvyklý se dostanu přes oba dva pruhy. Už abych měl papíry. No a teď tady pojedeš kolik? 20, dědo? Ježiši, dodávka. Naložená dodávka. Pojede tady 20, tě. Na úseku, kde už můžeš jet 80, jo, dědo? No teď se jdu tady mě předjede, protože se nasere. Naštve. Ne, 31 hodin, máme to 1500 kiláků z toho. No, neříkal jsem to, jak mě teď krásně předjede. No, protože já do toho kopce jedu 50, víš, dědo? No, taky se ti to nelíbí, viď? Já vlastně vezu ten ječmen. To prodávají u školy vlastně, jen ječmen, housku ječmen, ječmenovou housku, tak. Je, moje, jak je ta mapa průhledná, tak tam vidím toho pejska, jak kývá hlavou. Ano, ano, možná jo. A ta lebka, to jsem neviděl, že se otáčí o 180 stupňů. To se mi líbí. Mně se to líbí. A doufám, že si sem brzo dáme i tu ledničku. A teď zase musíme nějaký peníze investovat do toho výkonu. Aby jsme trošku zlepšili to naše... Hele, sír. A já jsem měl povolenou rychlostí. To ne, to je škoda. Vidíte? Teď vpravo se mi začíná vlastně trošku růžově. Teď bude červenat vlastně ta maximální rychlost. Takže paráda. No ty krás. To se mi líbí. Mně se to líbí. Ale myslím si, že jsou těch DLCček takhle za tu kabinu do té kabiny víc, že se dají ještě přitáhnout, jako nestojí to moc, když si to koupíte online, máte to do 100 korun, se vyjdete úplně krásně s přehledem. Skandinávie taky nestojí teď moc, nějakých 250, takže já myslím, že to je úplně v pohodě, peníze to nejsou nějak extra těžký. Co vlastně já mám, vlastně jsem si kupoval zlatou edici vlastně simulátoru a tu jsem si nekupoval. Měl vlastně tu kreklou, jak jsem vám říkal, že jsem měl tu kreklou. No a Euro, tak jsem jako neplánoval, že bych si ho někdy koupil vlastně jako v plný verzi. No ale vlastně potom byly Vánoce a tak mi brácha vlastně k Vánocům Ježíšek mi vlastně k Vánocům koupil vlastně Euro tak zlatou edici. No a to už není problém vlastně. Teď ani nevím, já tam mám CDčko, ale ve Steamu jsem obsal kód a mám to CDčko nepotřebuju, ale nedávám ho. Stejně bych se potřeboval i kódy, ale to já taky nedám. Co mi taky občas stane, protože to mi i jáček už na mě i hodněkrát řve, protože mám jak si počítač občas dám čistit a mám druhý harddisk, mám třeba tři harddisky, ale mám jako, jenom jeden na filmy a ty dva jsou takový jako počítačově na sebe hodně důležitý, tak se mi sem povedlo, a než bych o tom věděl, dát vlastně dva Steamy. Takže jsem si vlastně stáhl dva Steamy, takže mám vlastně, jeden mám vlastně na Cčku a druhý mám na Ečku. No a já měl vlastně problém, že jsem se občas přihlásil na ten druhý a tam to stahnutý nemám. Takže jsem si všechny ty aktualizace házel na jiný a hra mi nefungovala.
No, ale teď jsem to nějak vyřešil, že vlastně už vím, jaký s tím mám otevřít a teď to mám všechno aktualizovaný. A není to takový problém. Když si vlastně teď vykoupíte Skandinávii, opíšete si kód přidat do bla. No tak, já nevím, jestli se stahoval na nějakých 20, ani ne těch 20 minut ze Skandinávie, máte jich hned. Východ to nevím, protože ten mám už automaticky k hře, protože jsem si to koupil s tím a instaloval jsem to do toho už hodně dávno, takže nevím, jak dlouho se to stahovalo. A vlastně ty doplňky ty máte během pár vteřin, 5 minut nebo kolik. To je čurák, vole, to je čurák. To by tam vědu, kámo, ty se sem neto. A já to auto vůbec na začátku neviděl. Což mě tak deptalo, já jsem to na ní mám napravo. Byla by tady kolize, zastavila by se tady na 2 hodiny doprava, protože to je v tom úseku, kde se projíždí. No, bylo by to zajímavé. Škoda, že tady nejsou takový jakože random prostě bouračky, že prostě někdo nabourá a uzavřou to, ale můžeme se dočkat úplně všeho. Eurotrack trojka, nevím, jestli jako teď nekoukal jsem se, jestli něco takového plánujou, ale protože furt jsou nové aktualizace na tu dvojku a furt s tím lidi vymýšlí jako docela pěkný kraviny, tak myslím, že trojka jen tak nebude. A myslím, že mi to ani, jakože mi to i docela jedno, tak jestli bude trojka nebo ne. Já jsem s tou dvojkou spokojený, ale kdyby byla, tak na 100% bych si trojku někdy koupil. Teď vlastně, co vyšel American Truck Simulator, říkal jsem, že se ho budu chtít teda koupit, až bude hra v multiplayeru, ale v multiplayeru už je. Je to úplně od stejného toho cvoka, co dělá vlastně Eurotruck v multiplayeru. Normální. A nevím, jestli si to teď taky kupovat budu, jako mám na něj někdy, jako samozřejmě někdy si ho koupím, ale teď zrovna jsem na tom peněžně nemoc dobře. Teď jako už bude za sebou se prázdniny, takže ty peníze z té minulé brigády už tady už jich moc nezbývá. Kort, když si teď budu chtít kupovat na prázdniny motorku. Takže to mi teď nějak moc nevíde. Zastav, tak nezastavuj úplně. 60 stačí, ne tak 50, dobře. Jo, v pohodě, v pohodě. Neklesá menší, v pohodě. No stress, tak. Já myslím, že se pokusím najít nějakou nejbližší benzínku, kde bychom to mohli zakempit. A tam bych to asi nechal stát. Ten náš tyrák, on to tyrák není, je to kamion, no, tak Volvo, ani nevím, co máme, máme nějakou 505 padinu. A to bude řvát. 460, 460, máme se smilé auto zase. 460, což není moc, já chci nějaký 750. No, šup! A jinak by to jelo, tak motor do toho kopce vždycky tak zpomalí a už se to nechce rozjet. Ale je to zase tím jako, nechápu, jedna věc, se prostě hrajeme s Jačkem, prostě random, prostě jedeme multiplayer, jedeme krásně, a teď potkáte, jako to už se to stává hodně často, už je to taky trošku rozšířenější, potkáte kamion, řízený jiným hráčem online. Co uděláte? Předjedete ho. Vyjedete dál a potkáte další. Co uděláte? Předjedete ho. Málo kdy se stane, kdy někdo předjede nás. Nechápu, auta jo, teď co tam jsou auta, tak ty auta předjíždí normálně. I když spíš se snaží nabourat do kamionu, než před nás předjet, ale auta jo, ale kamion. Maximálně se stane, že nás občas předjede někdo, kdo za sebou nemá vlastně přívěs. Ale jinak se, já nevím, na kamionu to je navěs, ne? Ne, to je přívěs, prostě přívěs, kámo. Přívěs, jasně. Navíc náprav, jo. I když, a to je jedno, nebudu se s tím hádat prostě. No a ale benzínka, tak tady to zakempíme. Prostě nestane se, že by nás někdo prostě jiný nějak se snažil předjet, jako snažil se, aby byla, jo, ale jako většinou jim vždycky ujedeme. Já nevím, jestli lidi to mají nějak omezený, jako že si třeba v tom nastavení nevypli ten omezovač té rychlosti, nebo tak něco, já fakt nechápu, ale většinou vždycky si říkáme, proč předjíždíme my zrovna je a ne nikdo skoro nás. Jako občas se stane, že nás někdo předjede, jo, ale většinou je to, že třeba někdo, že na někoho čekáme, nebo že nám to potom víc váží, ale jinak ne. Takže jsem tady, rovnou natankujeme, už tam taky v té nádrži nic moc není. Tak, 36, 50,
to není moc, takže pohoda. Bez posilovače řízení úplně easy. Výborný tahač. Můžete svítit ty 24 hodin denně, baterka se nevybije, můžete mít dálkový maják, všechno, baterka se nevybije. V pohodě je to. Jak máme plno. Odbrzdíme a tady to dáme za toho Airbrusher. To je asi skandinávský už myslím, ten přívěs před námi, myslím, VPC teda. Já jsem nějak moc vpravo, ne? Tak. Výborně. Nevím, jak dlouho natáčíme, vidím to na nějakých těch 25 minut cca, záleží, jak dlouho byl ten střih, práč to teď nevidím. Jak dlouho jsem taky začínal, vidím to okolo těch 25 minut. Tak já doufám, že se vám po dlouhé době Eurotrack líbil. Samozřejmě příštím, tento týden ještě vyjde teda Farming, mám v plánu natáčet teda zítra nebo pozítří. Přinejmenším v sobotu. A já doufám, že se vám teda ten díl líbil. Pokud ano, můžete ho ohodnotit palcem nahoru, můžete dát like, taky nás odebírat. No, napište nějaký komentář, já doufám, že se vám to fakt líbilo a čau čau.